Obyčejná kapka vody, jak všedně to zní. Přitom je to opravdový zázrak, který dává život zvířatům, rostlinám i nám lidem. Stačí pár suchých let a voda má najednou v našem vnímání zcela nový význam. Vnímáme klimatickou změnu, pozorujeme, jak krajina trpí suchem. Některých z nás, jako by se to nedotklo, dokud teče voda z kohoutku, vypadá všechno tak, jak má být. Zahradníci, zahrádkáři i zemědělci mezi prvními vnímají, jak je bez vody těžko. Vrátit vodu do krajiny a udržet ji tam je velký úkol, který vyžaduje odborná i politická řešení. Proto často máme pocit, že jednotlivec nemá naději uspět. Opak je ale pravdou. I na nejmenší soukromé zahradě můžeme přispět k tomu, abychom si vodu udrželi na delší čas, aby nám jenom tak neutekla do kanalizace, sotva, co naprší. Jednou z cest, jak přežít sucho, je nevytvářet si sucho vlastní. Často se tak děje například tím, že vytváříme naddimenzované zpevněné plochy, které nejsou chráněny zeleným štítem stromů. Beton, dlažba, asfalt, obrovské kameny nebo štěrková pole, to jsou všechno akumulátory tepla, které sálají horký vzduch dlouho do noci. Funguje to podobně jako fén na vlasy, který vysušuje okolitý prostor. Jsou to například parkoviště bez stromů nebo betonové plochy bez zeleně. Návod na přežití je všude stejný. Schladit prostor a zpomalit oběh vody, respektive udržet ji v krajině či na zahradě na co nejdelší čas. Nejúčinnějším chladičem letního žáru jsou stromy. Jejich stín je aktivní. Listy stromu obsahují vodu a ta se z nich vypařuje a vzduch zvlhčuje a také ho schlazuje. A jak je známo, tak chladný vzduch je vždy těžší než vzduch horký. Proto padá dolů, tam, kde se nacházíme my lidé. Rada číslo jedna, jak přežít sucho, je sázet velké stromy a také o ně s láskou pečovat. Vlhkost vypařuje třeba i pampeliška, ale její výkon je ve srovnání s lípou nebo vzrostlou jabloní zcela nesrovnatelný. Pravidlo číslo 2 radí všem zachytávat dešťovou vodu. Pomalu si zvykáme, že prší stále méně. Jestli víme toto, bylo by velkým luxusem vědomně pouštět tuto vodu do kanalizace. Dešťová voda je k zalévání ta nejlepší, a to nejenom kvůli ceně, ale i z hlediska teploty a chemismu. Má všechno, co má voda mít, a nemá nic navíc, co se o jiných závlahových vodách říct nedá. Také jsme trochu překvalifikovali definici krásného počasí. Kdo si uvědomuje, jak důležitá je tato tekutina, už neříká, když prší, že je škaredě. Dešťová voda, která skončí místo kanalizace v nádrži či sudu, poslouží i k běžnému chodu domácnosti. Někdy prší tak vydatně, že objem nádrží a sudu na zahradě nestačí zachytit všechnu vodu. Ani ta nadbytečná by neměla skončit v kanalizaci, pokud je to alespoň trochu možné. Udržet vodu vytečenou z nádrží na zahradě je radou číslo 3, jak přežít sucho. Každá molekula vody, která vsákne do zahrady, se počítá. Někdy je to tak jednoduché. Tam, kde vytéká z nádrží, měla by mít šanci vsáknout do půdy. I když se zdánlivě ztrácí kdo ví kde, kořeny stromů, keřů i živých plotů si najdou. Buďte si jistí, na zahradě se to projeví v dobrém. Rada číslo 4 je prostá. Kompostujte. Kompost není hnůj a nesmrdí. Za krátkou dobu z organického odpadu vznikne opravdový klenot. Kompost je plný živin, má příjemnou strukturu a připomíná krásnou tmavou půdu. Organické látky, které nejsou zcela zkompostované, mají jednu výtečnou vlastnost. Umí pojmout velké množství vláhy a chovají se vlastně jako houba na mytí nádoby. Kompost pak použijte při zpracování půdy. Buďte velkorysí a váš domácí kompost, který získáte zdarma, dopřejte vaší půdě ve velkých dávkách. Podpoříte tím půdní život, ale i schopnost půdy udržet si vláhu na delší čas. Máte-li kompostu dostatek, z jara, nebo ještě lépe na podzim, zarýte na každý čtvereční metr až jedno kolečko tohoto přírodního zázraku. Jestli ještě kompost nemáte, podobnou práci odvede i zesbírané listy z listnatých stromů. Třeba javorové nebo březové je naprosto báječné. Ještě jedna věc je důležitá. Nazveme ji radou číslo 5. Pro vaši zahradu vybírejte většinu rostlin tak, aby nebylo nutné jim příliš upravovat podmínky pro život. Pro každé stanoviště existují krásné rostliny, které budou dělat krásu a šířit radost. Pro suchá stanoviště se lépe hodí rostliny, které to tam zvládnou i bez závlahy.
Je jich hodně a jsou opravdu krásné. Na suchu se dobře daří šantám, levandulím, šalvějím i celé řadě dalších krásných rostlin. Když zakoření, vydrží dlouhou dobu bez zálivky a vám pomohou přežít sucho a ušetřit vodu k jiným účelům. Užívejte si života na zahradě za každých okolností a pomáhejte jí rozumně hospodařit s vodou. Určitě se vám to vyplatí.